na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme basovou kytaru Sandberg, California, je to short scale basa, má krátkou menzuru a jinak to koncepčně vychází z klasického precižna. Má to jasanový tělo, javorový krk, jeden split coil, snímač, hlasitost tónovou clonu a vymalováno. Má to klasický sandbergovský špičkový zpracování a takový ty moderní vychytávky, takže tady je takovýhle srážeč strun, hustej, potom tady je jakoby nultej sedlovej pražec a za ním je pražec, jakoby nultej pražec jako skutečnej, to mám rád, protože to potom zní vyrovnaně, že prázdná poloha zní podobně jako zmáčknutá poloha jakákoliv. Kobylka je taková vytuněná, že můžete tu strunu nasadit ze zhora, že není potřeba to ničím provlíkat, což je bezvadný. Je to šikovný, ta struna se vám pak nepřetáčí, můžete jako dobře natáhnout struny. Basa je lehoučká, má takový pěkný matný povrch. No prostě... Milé děti. Liebe Kinder. Sandberg, poctivá německá kvalita. Pojďme si to poslechnout. Nejdřív všechno otevřeně. Teďka zatáhnu tónovou clonu. Teďka pustím bubny z počítače. Co mám jako říkat k tomuhle? Prostě klasický Sandberg, který je strašně vychytaný, zvukově vyrovnaný, pohodlný, lehký, čitelný zvuk to má. Myslím si, že to je příjemný spojení precižna a Mustanga vlastně, jako zároveň tak jako švihnutý modernějším nástrojem nějakým. Takže když chcete, jako kromě lidí s menšíma rukama, holek, dětí, starších lidí, nebo nějak fyzicky znevýhodněných osob, tak bych tuhle basu doporučil vlastně všem, kteří mají rádi tyhle ty short scale nástroje. Ty short scale nástroje jsou specifický v tom, že mají trošku jinak posazený středy a možná asi i basy, prostě frekvenčně jsou trošku jinde než ty delší basy. A mám pocit, že se to hrozně pozitivně projevuje v tom, jak se dějí v mixech. Prostě nějakým způsobem, z jakéhosi důvodu, třeba zvukaři to mají rádi a prostě dobře se na to hraje a dobře to hraje. Nevýhoda toho bývá, že to nemá takovou dynamiku, většinou to nemá takový sustain. Ale to je zase věc, kterou tady ta basa z podstaty trošku jako řeší, protože to je prostě Sandberg, vychytaná moderní basa. Takže tadyhle ten kratoučkej Sandberg je opravdu pěkná basa a já vám říkám čau lidi! Čau lidi, říká Lopejš. To je vole, ale ne, to jděte, to ať jdou do prdele.